Hrada je velká, je výrocí asi pět, a já jedu autobusem 235. Je to prýma na sídlišti, mý to všímá, jen to vám může potvrdit i tady Martin Hájek. Je to prýma na sídlišti, mý to všímá, kdyby tady byl, tak by vám to potvrdil. Předchůdci stížíme si o jednu na čtyřku, pojedeme linkou z 84. Amforová je když? Když by násobí ovce třemi, ostatní 30, pak nasednu do kočáru.